Díl třetí. Od vysvobození z Egypta až k prvnímu izraelskému králi. Mojžíš osvobodil Izraelity z egyptského otroctví a vedl je k hoře Sinaj, kde jim Bůh dal své zákony. Později Mojžíš vyslal dvanáct mužů, aby proskoumali kananejskou zemi, ale deset z nich se vrátilo se špatnou zprávou. Kvůli nim lidé chtěli jít zpátky do Egypta. Izraelité měli malou víru a proto je Bůh potrestal tím, že je nechal 40 let putovat pustinou. Nakonec byl vybrán Jozue, aby Izraelity přivedl do kananejské země. Jehova chtěl, aby dobili tuto zemi a proto v jejich prospěch dělal zázraky způsobil, že přestala téct voda v řece Jordánu, že se zřítili zdi Jericha a že se na celý den zastavilo slunce. Po šesti letech byla kananejská země dobyta. Od doby Jozua vládli v Izraeli 356 let soudci. Seznámíme se s mnoha z nich, například s Barakem, Gideonem, Jeftou, Samsonem a Samuelem. Dozvíme se také něco o ženách. Poznáme Ráb, Deboru, Jael, Rut, Noemi a Delilu. Ve třetím díle jsou zahrnuty události, které se staly během 396 let. Příběh 34. Nový pokrm. Víš, co ti lidé sbírají ze země? Vypadá to jako jinovatka. Je to bílé, jemné a vločkovité, ale jinovatka to není. Je to něco k jídlu. Od doby, kdy Izraelité opustili Egypt, uplynul asi měsíc. Dostali se do pustiny, kde nerostlo skoro nic k jídlu. Proto lid naříkal: Jehova nás měl raději usmrtit v Egyptě. Tam jsme měli k jídlu všechno, co jsme chtěli. A tak Jehova řekl, nechám vám padat z nebes jídlo. A skutečně to udělal. Druhý den ráno si Izraelité všimli, že na zem napadalo něco bílého. Ptali se jeden druhého, co to je? Mojžíš jim vysvětlil, to je pokrm, který vám dal Jehova. Lidé tomu začali říkat manna. Chutnala jako jemné medové koláčky. Mojžíš lidem řekl: Každý si nazbírejte tolik, kolik sníte. Lidé manu sbírali každé ráno. Potom, jakmile slunce začalo víc hřát, mana, která zůstala na zemi, se rozpustila. Mojžíš lid ještě upozornil: Ať si nikdo nenechává manu na druhý den. Někteří ale neposlechli. Víš, co se stalo? Mana, kterou si schovali, byla druhý den plná červů a začala zapáchat. Jehova však lidem řekl, že šestý den v týdnu bude výjimkou. Ten den si měli nazbírat dvojnásobné množství many a něco z toho si schovat na příští den. Sedmý den totiž Jehova manu padat nenechal když si Izraelité manu schovali na sedmý den, červy se do ní nedali a nezapáchala. To byl další zázrak. Jehova Izraelity sytil manou po všechny ty roky, kdy byli v pustině.